So this morning, today, is the appearance of Lord Varaha. Dneska je den zjevení Pána Varáhy. Traditionally, in the temples, especially in India, they read the pastime of Lord Varahadeva. Tradičně v chrámech, zvláště v Indii, se čte zábava Pána Varáhy. So I will start reading from Canto 3, chapter 13, the chapter, the appearance of Lord Varaha. Budeme číst ze 13. kapitoly 3. zpěvu zjevení Pána Varáhy. And we will repeat verse 18. Budeme opakovat verš 8. This verse describes the appearance of Lord Varaha. Ten verš popisuje zjevení Pána Varáhy. An extraordinary appearance. Velice speciální, výjimečné zjevení. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Naram Cheva Narottanam Nam Shiva Namatam. Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswati Vyasam. Tato Jamudiret Tato Jamudiret. Nastabhejya Bhadresu Nashtapraya Shavadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya. Bhagavati Uttamasoke Bhagavati Uttamasoke. Bhakti Bhavati Naistiki. Bhakti Bhavati Naistiki. Text 18. Iti Abhi Dayato Nasa. Iti Abhidayato Nasa. Iti Abhi Dayato Nasa. Iti Abhidayato Nasa. Vivarat Sahasanaka. Vivarat Sahasanaga. Varatokoni Ragat. Varahadeva Raga. Angusta Parimanaka. Angusta Parimanaka. Iti Abhidhayato Nasa. Iti Abhidayato Nasa. Vivarat Sahasanaga. Vivarat Sahasanaga. Varaham Toko Niragat. Varahadeva Raga. Angusta Parimanaka. Angusta Parimanaka. Iti Abhidayato Nasa. Iti Abhidayato Nasa. Vivarat Sahasanaga. Vivarat Sahasanaga. Varaham Toko Niragat. Varahadeva Raga. Angusta Parimanaka. Angusta Parimanaka. Iti Abhidayato Nasa. Iti Abhidayato Nasa. Sahasanaga. Vivarat Sahasanaga. Varahadeva Raga. Angusta Parimanaka. Angusta Parimanaka. Iti Abhidayato Nasa. Iti Abhidayato Nasa. Vivarat Sahasanaga. Vivarat Sahasanaga. Varahadeva Varahadeva Raga. Angusta Parimanaka. Angusta Parimanaka. Mataji. Iti Abhidayato Nasa. Vivarat Sahasanaga. Varahadeva Raga. Angusta Parimanaka. Iti Abhidayato Nasa.
Vibara Sarvanaka Varahadeva Angusta Parimanaka Iti Das Das. Takto. Takto. Abhidayataha Abhidyayataha. while thinking. Thinking. Když uvažoval. Když uvažoval. Nasa Vivarat Nasa vivarat. from the nostrils. From the nostrils. Z nosných dírek. Z nosných dírek. Sasa Sasra. all of a sudden. All of a sudden. Z nenadání. Z nenadání. Anaga. Anga. O sinless one. O sinless one. O nehřešící. O nehřešící. Varahatoka. Varahadeva. A minute form, a minute form of Varaha, a boar. A mind form of Varaha board. Nepatrná podoba varáhy. Nepatrná podoba Varahy. Kance. Kanca. Niragat Niragat. came out. Came out. Vyšla. Vyšla. Angushta, Angushta. the upper portion of the thumb. The upper portion of the thumb. Vrchní část palce. Vrchní část palce. Parimanaka Parimanaka. of the measurement. Of the measurement. Velikosti. Velikosti. The translation. O sinless Vidura, all of a sudden, while Brahma was engaged in thinking of a small form of a boar, a small form of a boar came out of his nostril. The measurement of the creature was not more than the upper portion of a thumb. O nehřešící Viduro, zatímco Brahma uvažoval, z jeho nosní dírky z nenadání vylétla malá podoba kance. Tento tvor nebyl větší než vrchní část palce. Namo Vishyapadaya Krishna Vistaya Bhuttale Srimate Bhakti Vedanta Swami Tinamne Namaste Saraswati Devi Gaurvani Pacharine Nirvishesha Sunyavadi Paskataya Sata. So, Lord Brahma just created the first human beings that Pán Brahma právě nedávno vytvořil první lidské bytosti. Mana and Satarupa. Manu a Šatarupu. And all the demigods applauded when he created these two first human beings. A když stvořil tyto první dvě lidské bytosti, tak všichni polovozy mu tleskali. But then, yeah, Brahma gave them a service. Pán Brahma jim dal službu. To rule to rule and to Manu, the father of mankind. No, Manu je otcem lidstva. On měl vládnout. He sets the laws for human society. Manu Samhita confirming. Taky ustanovuje zákony v lidské společnosti, což je Manu Samhita. But then after receiving this service, Manu said to Brahma, it's good, but we need a place to live. Takže když dostal tu službu, tak Manu řekl, Pánu Brahmu, no, to je všechno hezké, ale potřebujeme místo, kde budeme žít. And the earth is down in the nether regions of the Garbhodoka ocean. It's in the ocean. We don't have a place to live. Země je teďka v oceánu, je to topená na dně Garbhodoka oceánu. Nemáme místo, kde žít. So Brahma didn't know what to do. Brahma nevěděl, co dělat. We read the previous verse 17. Brahma thought, while I've been engaged in the process of creation, the earth has been inundated by a deluge and has gone down into the depths of the ocean.
What can we do who are engaged in this matter of creation? It is best to let the Almighty Lord direct us. V předchozím verši pan Brahma říká, zatímco jsem se věnoval tvoření, země byla zaplavena vodou a zmizela v hlubinách oceánu. Co můžeme dělat my, kteří jsme zaměstnáni tímto tvořením? Nejlépe bude, když se necháme vést všemocným pánem. So yes, he didn't know what to do, Brahma. He said only the Supreme Lord can help us. Brahma nevěděl, co má dělat, a řekl, jenom nejvyšší pán nám může pomoct. What happened right after that? A co se stalo hned potom? O sinless Vidura, all of a sudden, while Brahma was engaged in thinking, a small form of a boar came out of his nostril. The measurement of the creature was not more than the upper portion of a thumb. To je ten dnešní verš o nehřešící Viduro, zatímco Brahma uvažoval. Z jeho nosní dílky z nedadání vylezla malá podoba kance. Tento tvor nebyl větší než vrchní část palce. How many nostrils does Brahma have? Kolik má pan Brahma na nosních dírek? 8. 8. Yes, so it came out of one of his 8 nostrils, a speck of dust. Takže on má 8 nosních dírek a z jedné právě vylezla tato podoba, jako kousek prachu. So Brahma saw coming that out of his nose. Pan Brahma viděl, jak mu něco vylezlo z nosu. So the son of Bharat, while Brahma was observing him, that boar became situated in the sky in a wonderful manifestation as gigantic as a great elephant. Další verš o potomku Bharaty, když jej Brahma pozoroval, tanec na nebi nabyl úžasné podoby velké jako obrovský slon. So suddenly the boar started to grow. Jednou ten tanec začal růst. Struck with wonder at observing the wonderful boar-like form in the sky, Brahma with great Brahmins like Marichi, as well as the Kumaris and Manu, began to argue in various ways. Brahma, velcí Brahmanové, čele s Maričem a také Kumárové a Manu, žasli při pohledu na zázračnou podobu kance na nebi a začali vytvářet různé dohady. So they were wondering, who is that creature? Is it Lord Vishnu or is it a demon? Takže se divili, co je to za bytost? Je to snad pán Višnu, anebo je to nějaký démon? Is this some extraordinary entity coming in the pretense of a boar? It is very wonderful that he has come from my nose. Je to nějaká neobyčejná bytost, která se vydává za kance. Jak úžasné, že vyšel z mého nosu. First of all, this boar was seen no bigger than a tip of a thumb, and within a moment he was as large as a stone. My mind is perturbed. Is this the Supreme Personality of Godhead Vishnu? Když jsme tohoto kance viděli poprvé, nebyl větší než koneček palce, ale za okamžik byl velký jako obrovský kámen. Má mysl je zmatená. Je to snad nejvyšší osobnost božství, Višnu. So while Brahma was deliberating with his sons, the Supreme Personality of Godhead Vishnu roared tumultuously like a great mountain. Zatímco Brahma a jeho synové takto uvažovali, Višnu, nejvyšší osobnost božství, divoce zařval jako velká hora. The omnipotent Supreme Personality of Godhead enlivened Brahma and the other highly elevated Brahmins by again roaring with his uncommon voice, which echoed in all directions. Samotný pán, nejvyšší osobnost božství, povzbudil Brahmu a ostatní pokročilé brahmany, kdy znovu zařval svým neobvyklým hlasem, který se ozýval ve všech směrech. So when the great sages and thinkers who are residents of Janaloka, Tapaloka and Satyaloka heard all the tumultuous voice of Lord Boar, which was the all-auspicious sound of the all-merciful Lord, they chanted auspicious chants from the three Vedas. Když velcí mudrci a myslitelé, obyvatelé planet Janaloky, Tapaloky a Satyaloky uslyšeli divoký hlas pána Kance, příznivý zvuk dokonale milostivého pána, pronášeli vhodné mantry ze 3 véd. So in the Prabhupada, at the end, Srila Prabhupada writes, the most important hymn is
mentioned in the Brihadaranyaka Purana, a verse Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Pocit významu Šrila Prabhupáda píše, nejdůležitější je verš z Varahadeva Purány. Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. Playing like an elephant, he entered into the water. After roaring again, he replied to the Vedic prayers by the great devotees. The Lord is the object of the Vedic prayers, and thus he understood that the devotees' prayers were meant for him. Odpověď na védské modlitby velký kolený pán znovu zařval a vstoupil do vody, jako když si hraje slon. Pán je cílem védských modliteb a proto věděl, že oddaní se modlí k němu. Before entering the water to rescue the earth, Lord Boar flew in the sky, slashing his tail, his hard hairs quivering. His fiery glance was luminous, and he scattered the clouds in the sky with his hoofs and his glittering white tusks. Dříve než se pán Kanec potopil, aby vylovil zemi, prolétl se po nebi, přelehal ocasem a jeho tvrdé štětiny se chvěly. Samotný jeho pohled svítil a svými kopyty a třpitícími se bílými kry rozehnal všechny mraky. So the sages got a little shower from the shivering of Lord Boar. Ty svědci dostali takovou sprchu z toho, jak on se otřásal. In the purport, Srila Prabhupada mentions the famous verse from the Dasa Avatar, a song of Jayadev. Srila Prabhupada ve významu cituje ze slavné písně Dasa Avatar od básníka Jayadeva. Vasati dashana sikare darani tavalachna, sasini kalanka kalevani machna, keshavadrita sukararupa, jaya jagadisare, jaya jagadisare, jaya jagadisare. All glories to Lord Keshav Krishna, who appeared as the boar. The earth was held between his tusks, which appeared like the scars on the moon. Sláva pánu Kéšavovi, Krišnovi, který se zjevil jako kanec, držel zemi mezi svými kry, které vypadaly jako skvrny na měsíci. He was personally the Supreme Lord Vishnu and was therefore transcendental, yet because he had the body of a hawk, he searched after the earth by smell. His tusks were fearful, and he glanced over the devotee Brahmins engaged in offering prayers. Thus he entered the water. Byl to nejvyšší pán Višnu osobně a byl proto transcendentální. Ale jelikož měl tělo kance, hledal zemi počichu. Jeho kry naháněly hrůzu. Pohlédl na oddané bráhmany, kteří pronášeli modlitby a ponořil se do vody. Diving into the water like a giant mountain, Lord Boar divided the middle of the ocean, and two high waves appeared as the arms of the ocean, which cried loudly as if praying to the Lord, oh Lord of all sacrifices, please do not cut me in two. Kindly give me protection. Když se pán Kanec potápěl do vody jako velká hora, rozdělil oceán ve dví a dvě velké vlny se vzedmuly jako paže oceánu, který hlasitě volal, jako kdyby se modlil k pánu. O pane všech obětí, prosím, neděl mě, prosím, ochraň mě. Lord Boar penetrated the water with his hoofs, which were like sharp arrows, and found the limits of the ocean. Although it was unlimited, he saw the earth, the resting place for all living beings, lying as it was in the beginning of creation, and he personally lifted it. Pán Kanec prorážel vodu svými kopyty, které byly ostré jako šípy, a nalezl meze oceánu, přestože ten byl neomezený. Viděl zemi, domov všech živých bytostí, ležet na stejném místě, jako na počátku stvoření, a osobně ji odtamtud vyzdvihl.
Lord Boar very easily took the earth on his tusks and got it out of the water. Thus he appeared very splendid. Then his anger glowing like the Sudarshan wheel, he immediately killed the demon Hiranyaksa, although he tried to fight with the Lord. Pán Kanec velice snadno nabral zemi na šekry a vynesl ji z vody. Vypadal přitom velice krásný. Potom okamžitě s hněvem zářícím jako Sudarshan čakra zabil démona Hiranyakšu, který s ním chtěl bojovat. So we will later hear the details from chapter 18 in this third canto. Později uslyšíme o tomto detaily z kapitoly 18. Thereupon Lord Boar killed the demon within the water, just as a lion kills an elephant. The cheeks and tongue of the Lord became smeared with the blood of the demon, just as an elephant becomes reddish from digging in the purple earth. Pán Kanec potom do vody zabil démona, podobně jako les zabíjí slon. Tváře a jazyk pána se potřísnil jeho krví, stejně jako se slon zbaví do červena, když je v červené zemi. Then the Lord, playing like an elephant, suspended the earth on the edge of his curved white tusks. He assumed a bluish complexion like that of a tamil tree, and thus the sages, headed by Brahma, could understand him to be the Supreme Personality of Godhead, and offered respectful obeisance unto the Lord. Pán, hrající si jako slon, pak umístil zemi na špici svých zakřivených bílých krů. Přijel na modrou barvu tamálového stromu. A mudrci vedení Brahmou tak pochopili, že je nejvyšší osobnost božství a úctivě se mu poklonili. All the sages uttered with great respect, O unconquerable enjoyer of all sacrifices, all glories, and all victories unto you. You are moving in your form of the personified Vedas, and in the hair rolls of your body the oceans are submerged. For certain reasons, to uplift the earth, you have now assumed the form of a boar. Všichni mudrci pronesli s velkou úctou. O nepřemožitelný uživateli všech obětí, patří ti všechna sláva a všechna vítězství. Tvé tělo tvoří zosobněné védy a v jeho povrech spočívají oceány. Z jistých důvodů, aby vyzvěhl zemi, si nyní přijal podobu kance. O Lord, your form is worshipable by performances of sacrifice, but souls who are simply miscreants are unable to see it. All the Vedic hymns, Gayatri and others, are in the touch of your skin. In your bodily hairs is the kusha grass, in your eyes is the clarified butter, and in your forelegs are the 4 kinds of fruitive activities. O pane, tvá podoba je hodná uctívání vykonáváním obětí, ale ničemové ji nemohu vidět. Všechny védské hymny, Gayatri a další jsou ve smyslu doteku v tvé kůži. Hrubek tvého těla je tráva kuča, v tvých očích je čištěné máslo a v tvých 4 nohách jsou 4 druhy plodonostných činností. O Lord, your tongue is a plate of sacrifice, your nostril is another plate of sacrifice. In your belly is the eating plate of sacrifice, and another plate of sacrifice is the holes of your ears. In your mouth is the Brahma plate of sacrifice. Your throat is the plate of sacrifice known as Soma, and whatever you chew is known as Agni Otra. O pane, tvůj jazyk je obětný talíř. Tvá nosní dírka je jediný obětný talíř. V tvém břiše je obětný talíř pro jedení a další obětný talíř jsou tvé ušní dírky. V tvých ústech je obětný talíř Brahma, tvé hrdlo je obětný talíř zvaný Soma a vše, co žvíkáš, se nazývá Agnihotra. Moreover, O Lord, the repetition of your appearance is the desire for all kinds of initiation. Your neck is the place for 3 desires, and your tusks are the result of initiation and the end of all desires. Your tongue is the prior activities of initiation. Your head is a fire without sacrifice, as well as a fire of worship,
and your living forces are the aggregate of all desires. Navíc, o Pane, tvé opakované zjevení je to ohýb různých zasvěcení. Váš šír je místem pro tři tužby a tvé kry jsou výsledkem zasvěcení a koncem všech tužeb. Tvůj jazyk jsou činnosti, které zasvěcení předcházejí. Tvá hlava je oheň bez oběti i oheň pro uctívání a tvé životní síly představují souhrn všech tužeb. O Lord, your semen is a sacrifice called Samajahya. Your throat is a ritualistic performance in the morning. Your skin and touch sensation are the 7 elements of the Agni Stoma sacrifice. Your bodily joints are symbols of various other sacrifices performed in 12 days. Therefore, you are the object of all sacrifices called Soma and Asoma, and you are bound by jahyas only. O Pane, tvé semeno je oběť zvaná Somajahya. Tvůj růst jsou ranní rituály. Tvá kůže a věmy doteku představují 7 prvků oběti Agništoma. Tvé tělesné klouby jsou symboly různých dalších obětí, vykonávaných po 12 dní. Jsi tedy cílem všech obětí zvaných Soma a Asoma, a jedině jagňami si poután. O Lord, you are the Supreme Personality of Godhead and are worshipable by universal prayers, Vedic hymns, and sacrificial ingredients. We offer our obeisance unto you. You can be realized by the pure mind freed from all visible and invisible material contamination. We offer our respectful obeisance to you as the Supreme Spiritual Master of Knowledge in devotional service. O Pane, jsi nejvyšší osobnost božství a jsi hoden uctívání všeobecnými modlitbami, védskými hymny a složkami obětí. Skládáme ti své poklony. Můžeš být realizován čistou myslí, znamenou všeho viditelného i neviditelného hmotného znečištění. S úctou se ti klaníme jako nejvyššímu duchovnímu mistovi poznání o oddané službě. O lifter of the earth with its mountains, which you have lifted with your tusk, is situated as beautifully as a lotus flower with leaves sustained by an infuriated elephant just coming out of the water. O ty, který si vyzdvihl zemi. Se svými horami vypadá země nesená na tvých klech krásná, jako lotosový květ z lístky, který vynáší rozlícený slon z vody. O Lord, as the peaks of great mountains become beautiful when decorated with clouds, your transcendental body has become beautiful because of your lifting the earth on the edge of your tusks. O Pane, stejně jako vrcholky velkých hor zkrásní, když jsou ozdobené mraky, zkrásnilo i tvé transcendentální tělo, když jsi zdvihl zemi na špici svých krů. O Lord, for the residential purposes of all inhabitants, both moving and non-moving, this earth is your wife, and you are the Supreme Father. We offer our spiritual obeisance to you, along with Mother Earth, in whom you have invested your own potency, just as an expert sacrificer puts fire in the Arani wood. O Pane, pro pobyt všech obyvatel, pohyblivých i nehybných, je tato země tou manželkou a ty jsi nejvyšším otcem. Skládáme úctyvé poklony tobě a také matce zemi, do níž si vložil svoji energii. Stejně jako zkušený vykonavatel obětí vkládá oheň do dřeva Arany. Who else but you, the Supreme Personality of Godhead, could deliver the earth from within the water? It is not very wonderful for you, however, because you acted most wonderfully in the creation of the universe, by your energy you have entered this wonderful cosmic manifestation. Kdo jiný než ty, nejvyšší osobnost božství, mohl zachránit zemi z vody? Pro tebe to ale není nic podivuhodného, neboť při stvoření vesmíru si jednal tím nejúžasnějším způsobem. Celý tento ohromující vesmírný projekt si stvořil svou energii. O Supreme Lord, undoubtedly we are inhabitants of the most prized planet, the Jana, Tapas and Satya Lokas. But still we have been purified by the drops of water sprinkled
from your shoulder by the shaking of your body. O nejvyšší pane, jsme sice obyvatelé těch nejzbožnějších planet, Žanalouky, Tapalouky a Satylouky, ale přesto jsme očištěni kapkami vody z chlupů tvých zad, jimi si nás pokropil, když si oklepával své tělo. O Lord, there is no limit to your wonderful activities. Anyone who desires to know the limit of your activities is solely nonsensical. Everyone in this world is conditioned by the powerful mystic potencies. Please bestow your causeless mercy upon these conditioned souls. O pane, tvé úžasné činnosti jsou neomezené. Ten, kdo chce znát meze tvých činností, má nesmyslnou touhu. Každý v tomto světě je podmíněn mocnými mystickými energiemi. Prosím, dej těmto podmíněným duším svoji bezpříčinnou milost. The great sage Maitreya said, the Lord being thus worshipped by all the great sages and transcendentalists touched the earth with his hoofs and placed it on the water. Mudrc Maitreya řekl, Pán, takto uctíván všemi velkými mudrci a transcendentalisty, se dotkl země svými kopyty a položil ji na vodu. In this manner, the personality of Godhead, Lord Vishnu, the maintainer of all living entities, raised the earth from within the water, and having placed it afloat on the water, he returned to his own abode. Osobnost božství Pán Višnu, který je udržitelem všech živých bytostí, vyzdvihl zemi tímto způsobem z vody a poté, co ji položil na hladinu, se vrátil do svého sídla. If one hears and describes in a devotional attitude this auspicious narration of Lord Bog, who is worthy of description, the Lord, who is within the heart of everyone, is very pleased. Pokud někdo v náladě oddané služby poslouchá nebo líčí tento přízvý příběh Pánu Kanci, který je hodný vyprávění, Pán, který pobývá v srdci každého, je velice potěšen. Nothing remains unachieved when the Supreme Lord of God, when the Supreme Personality of Godhead is pleased with someone. By transcendental achievement, one understands everything else to be insignificant. One who engages in transcendental loving service is elevated to the highest perfectional stage by the Lord himself, who is seated in everyone's heart. Nic nezůstane nedosaženo pro toho, kým je nejvyšší Pán spokojen. Jakmile člověk dosáhne transcendentálního cíle, pochopí, že všechno ostatní je bezvýznamné. Ten, kdo se zaměstnává transcendentální láskyplnou službou, se dostává do nejvyššího stádia dokonalosti díky samotnému Pánu, který sídlí v srdci každého. Who other than one who is not a human being can exist in this world and not be interested in the ultimate goal of life? Who can refuse the nectar of narrations about the personality of Godhead, about the personality of Godhead's activities, which by itself can deliver one from all material pangs? Kdo jiný než ten, kdo není člověkem, může existovat v tomto světě a nezajímat se o konečný cíl života? Kdo může odmítat nektar vyprávění o činnosti osobnosti božství, které samo může zbavit živou bytost všech hmotných bolestí? Now we will go to chapter 18 of the same canto, the third canto, the battle between Lord Bog and the demon Hiranyaksa. Teď budeme na kapitolu 18, která se jmenuje Bitva mezi Pánem Kancem a Hiranyakšou. So we will hear the more details of this battle in this chapter. Tady v této kapitole se dozvíme více detailů o té bitvě. So today is the appearance day of Lord Varahadeva Zelení Pána Varahadevy and the disappearance day of the demon Hiranyaksa. a den odchodu démona Hiranyakša. Maitreya continued to this chapter 18. The proud and falsely glorious Daitya paid little heed to the words of Varuna.
Oh, dear Vidura, he learned from Narada the whereabouts of the Supreme Personality of Godhead and hurriedly betook himself to the depths to the ocean. Maitreya pokračoval. Pyšný a domýšlivý Daitya příliš nedbal Varunových slov o milý Viduro. So in the previous, sorry, Vyzvěděl od nárady, kde pobývá nejvyšší osobnost božství a rychle se ponořil do hlubin oceánu. so in the previous chapter, it's narrated how that Hiranyaksha, he challenged Varuna to have a fight with him. V předchozí kapitole bylo vysvětleno, jak démon Hiranyaksha šel za Varunou a vyzval ho na boj. Because Hiranyaksha traveled all over the universe and challenged everyone to fight with him. Hiranyaksha cestoval po celém vesmíru a každého, koho potkal, vyzýval na boj. But Varuna said, I'm too old for this. Ale Varuna mu říkal, já jsem na to moc starý. But soon in the future you will find an adversary who is worthy to fight with you. Ale brzy v blízké budoucnosti ty najdeš soupeře, který opravdu bude stát za to. And you will fight with Lord Vishnu, and soon that will lead to your disappearance. Budeš bojovat s samotným Pánem Višnem a to povede k tvému odchodu. But here it is said that, Yaksha was proud and didn't give much attention to the words of Varuna. Tady bylo řečeno, že Hiranyaksha byl pyšný a nedbal Varunových slov. So text 2. So he saw there the all personality of Godhead in his boar incarnation, bearing the earth upwards on the ends of his tusk and robbing him of his splendor with his reddish eyes. The demon laughed, "Oh, an amphibious beast." Uviděl tam všemocnou osobnost božství v inkarnaci kance, vynáší zemi na špici svých klubů a bojuje ho svýma červenýma očima jeho lesku. Démon se smál. Jaké obojživelné zvíře. So the demon addressed the Lord, "Oh, best of the demigods, dressed in the form of a boar, just hear me. This earth is entrusted to us, the inhabitants of the lower regions, and you cannot take it from my presence and not be hurt by me." Démon oslovil Pána. Slyš, o nejlepší spolubohu, který se přestojil za kance. Tato země byla svěřena do péče nám, obyvatelům nižších oblastí. Nemůžeš ji odnést v mé přítomnosti a čekat, že se tě ani nedotknou. So, you rascal, you have been nourished by our enemies to kill us, and you have killed some demons by remaining invisible. O fool, your power is only mystic. So today I shall enliven my kinsman by killing you. Ty darebáku, naši nepřátelé tě udržovali při životě, abys nás zabil, když jsi jako neviditelný zahubil několik démonů. Hlupáku, tvá moc je pouze mystická a já dnes potěším své příbuzné tím, že tě zabiju. The demon continued, "When you fall dead with your skull smashed by the mace hurled by my arms, the demigods and sages who offer you oblations and sacrifice in devotional service, they will also automatically cease to exist, like trees without roots." Démon pokračoval, když padneš mrtev s lepkou rozbitou kyjem vrženým mýma rukama, automaticky přestanou existovat také polobozy a mudenci, kteří ti nabízejí oběčiny a oddanou službu, stejně jako stromy zbavené kořenů. So he's really convinced that he will be able to kill Lord Vishnu in the form of a boar. Takže ten démon je opravdu přesvědčen, že bude schopen zabít Pána Višnua v podobě kance.
And then they say all these devotees who worship you, they all will stop to exist. No a všichni ti oddaní, kteří tě uctívají, tak taky přestanou existovat. Although the Lord was pained by the shaft-like abusive words of the demon, he bore the pain. But seeing that the earth on the ends of his tusk was frightened, he rose out of the water just as an elephant emerges with its female companion when assailed by an alligator. Přestože byl Pán bolestivě zasažen bodavými, urážlivými slovy démonem, snášel tuto bolest. Když však viděl polekanou zemi na špici svých kolů, vynořil se z vody, stejně jako z ní vychází slon se svojí společnicí, když ho napadne krokodýl. The demon who had golden hair on his head and fearful tusks gave chase to the Lord while he was rising from the water, even as an alligator would chase an elephant. Roaring like thunder, he said, "Are you not ashamed of running away before a challenging adversary? There is nothing reproachable for shameless creature." Démon, který měl zlaté vlasy a hrozivé zuby, pronásledoval Pána vycházejícího z vody, stejně jako krokodýl pronásleduje slona. Zářoval jako hrom. Nestydíš se utíkat, když te protivník vyzývá k boji? Vidím, že darebákům není nikdy hanba. So the Lord placed the earth within his sight on the surface of the water and transferred to her his own energy in the form of the ability to float on the water. While the enemy stood looking on, Brahma, the creator of the universe, extolled the Lord, and the other demigods rained flowers on him. Pán položil zemi na vodní hladinu, tak aby měl na očích a předal jí svoji vlastní energii v podobě schopnosti plout po vodě. Zatímco nepřítel stál a díval se, Brahma, stvořitel vesmíru, opěvoval Pána, jehož ostatní polobozi zasypávali květy. So the demon, who had a wealth of ornaments, bangles, and beautiful golden armor on his body, chased the Lord from behind with a great mace. The Lord tolerated his piercing ill words, but in order to reply to them, he expressed his terrible anger. Démon, který měl na těle mnoho ozdob, náramky a krásné zlaté brnění, byl se svým velkým kyjem Pánovi neustále chvatan. Pán toleroval jeho bodavé nadávky, ale aby odpověděl, projevil svůj hrozný hněv. The personality of God had said, "Indeed, we are creatures of the jungle, and we are searching after hunting dogs like you. What most freed from the entanglement of death has no fear from the loose talk in which you are indulging, for you are bound up by the laws of death." Nejvyšší Pán řekl, jsme skutečně bytosti z džungle a prahneme po honicích psech jako si ty. Ten, kdo nepodléhá smrti, se neobává tvé nestoudné mluvy, jakou tady předvádíš, protože tebe zákony smrti poutají. Certainly, we have stolen the charge of the inhabitants of Rasatal and have lost all shame. Although bitten by your powerful mace, I shall stay here in the water for some time, because having created enmity with a powerful enemy, I now have no place to go. Samozřejmě, že jsme obyvatelům Rasátali ukradli, co je bylo svěřeno. A vůbec se za to nestydíme. Přestože mě obtěžuješ svým kyjem, zůstanu ještě nějaký čas zde ve vodě. Neboť když jsem vyvolal konflikt s mocným nepřítelem, nemám kam bych šel. You are supposed to be the commander of many foot soldiers, and now you may take prompt steps to overthrow us. Give up all your foolish talk and wipe out the cares of your kith and kin by slaying us. One may be proud, yet he does not deserve a seat in an assembly if he fails to fulfill his promise
promised word. Ty prý velitel mnoha pěších vojáků. Podnikni rychle, co je třeba, abys nás porazil. Zanech svých hloupých řečí, zabij nás a zbav tak své příbuzné starostí. Ten, kdo neumí plnit svůj slib, si nezaslouží sedět ve shromáždění, třeba že je sebe víc pyšný. Maitreya said, the demon being thus challenged by the personality of Godhead became angry and agitated, and he trembled in anger like a challenged cobra. Maitreya řekl, tak tato výzva osobnosti božství démona rozčílila a třásl se vztek jako podrážděná kobra. Hissing indignantly, all his senses shaken by wrath, the demon quickly sprang upon the Lord and dealt him a blow with his powerful mace. Démon vztekle supěl a všem jeho smysly loncovala hněv. Rychle vyrazil proti pánovi a udeřil svým mocným kijem. The Lord, however, by moving slightly aside, dodged the violent mace blow aimed at his breast by the enemy, just as an accomplished yogi would elude death. Pán však ustoupil kousek stranou a vyhnul se takovému úderu kije, který nepřítel směřoval na jeho hruď, stejně jako se zkušený yogi dokáže vyhnout smrti. The personality of Godhead now exhibited his anger and rushed to meet the demon, who bit his lip in rage, took up his mace and again began to repeatedly brandish it about. Nejvyšší pán nyní projevil svůj hněv a vyřítil se na démona, který se v záchvatu zlosti kousal do ruky. Zdvihl znovu svůj kij a začal s ním mávat kolem dokola. Then with his mace the Lord struck the enemy on the right of his brow. But since the demon was expert in fighting, O gentle Vidura, he protected himself by a maneuver of his own mace. Potom pán svým kijem udeřil na pravé obočí nepřítele. Ale démon byl v boji velice obratný, obznačený Vidurou, a ochránil se manévrem svého kije. In this way, the demon Aryaksha and the Lord, the personality of Godhead, struck each other with huge maces, each enraged and seeking his own victory. Démon Haryaksha a pán osobností se takto byli svými mohutnými kiji. Byli velice rozlíceni a oba usilovali o vítězství. There was keen rivalry between the two combatants. Both had sustained injuries on their bodies from the blows of each other's pointed maces, and each grew more and more enraged at the smell of blood on his person. In their eagerness to win, they performed maneuvers of various kinds, and their contest looked like an encounter between two forceful bulls for the sake of a cow. Jejich boj byl ostrý. Oba měli na těle rány od dobře mířených úderů kijů a zápach krve v nich vyvolával čím dál větší zuřivost. Podnikali různé manévry z toho zvítězit a jejich střetnutí vypadalo, jako když spolu dva mocní býci zápasí o krávu. O the son of Guru, Brahma, the most independent demigod of the universe, accompanied by his followers, came to see the terrible fight for the sake of the world between the demon and the personality of Godhead, who appeared in the form of a boar. O potomku Kura, Brahma, nejsvobodnější polobohu ve vesmíru, v doprovodu svých následovníků přišel zhlédnout hrozný boj o dobro světa mezi démonem a nejvyšším pánem, který se zjevil v podobě kance. After arriving at the place of combat, Brahma, the leader of thousands of sages and transcendentalists, saw the demon who had attained such unprecedented power that no one could fight with him. Brahma then addressed Narayan, who was assuming the form of a boar for the first time. Když Brahma jako vůdce tisíců mudrců a transcendentalistů dospěl na místo souboje, uviděl démona, který získal tak nebývalou moc, že s ním nemohl nikdo bojovat. Brahma tedy oslovil Narayana, který poprvé přijal podobu kance.
Lord Brahma said, "My dear Lord, this demon has proved to be a constant pinprick to the demigods, the Brahmins, the cows, and innocent persons who are spotless and always dependent upon worshipping your lotus feet. He has become a source of fear by unnecessarily harassing them. Since he has attained a boon from me, he has become a demon, always searching for a proper combatant, wandering all over the universe for his infamous purpose." Pán Brahma řekl, můj milý pane, tento démon je neustále na obtíž polobohům, bráhmanům, kravám a nevinným bezúhonným lidem, kteří vždy závisí na uctívání tvých lotosových nohou. Je zdrojem jejich strachu, protože je bezdůvodně týrá. Jelikož ode mě získal poženání, stal se z něho démon, který stále hledá vyrovnaného soupeře a toulá se s tímto hanebným úmyslem po celém vesmíru. Lord Brahma continued, "My dear Lord, there is no need to play with this serpentine demon, who is always very skilled in conjuring tricks and is arrogant, self-sufficient and most wicked." Pán Brahma pokračoval, můj milý pane, není třeba, aby si zhrál s tímto démonem, který se chová jako had a neustále si vymýšlí různé triky. Je povýšený, spupný a velice podlý. Brahma continued, "My dear Lord, you are infallible. Please kill this sinful demon before the demoniac hour arrives and he presents another formidable approach favorable to him. You can kill him by your internal potency without doubt." Brahma pokračoval, můj milý pane, ty nikdy neselháváš. Prosím, zabij tohoto hříšného démona dřív, než nastane hodina démonů a než si vytvoří další hrůzostrašné podmínky, které pro něho budou příznivé. Nepochybně ho můžeš zabít svou vnitřní energií. "My Lord, the darkest evening which covers the world is fast approaching. Since you are the soul of souls, kindly kill him and win victory for the demigods." Můj pane, temný soumrak, který zakrývá svět, se rychle blíží. Ty duše všech duší a proto tě prosím, zabij ho a zajistí polobohům vítězství. The auspicious period known as Abhijit, which is most opportune for victory, commenced at midday and has all but passed. Therefore, in the interest of your friends, please dispose of this formidable foe quickly. Příznivé období zvané Abhijit, které je pro vítězství nejvhodnější, začalo v poledne a již téměř vypršelo. Proto tě prosím, v zájmu svých přátel rychle zneškodit tohoto hrozného nepřítele. This demon, luckily for us, has come of his own accord to you. His death ordained by you. Therefore, exhibiting your ways, kill him in the duel and establish the worlds in peace. Naštěstí pro nás, za tebou tento démon přišel sám od sebe a ty jsi mu určil smrt. Projev tedy své schopnosti, zabij ho v souboji a zajistí ve všech světech mír. Shimateya said, after hearing the words of Brahma, the Creator, which were free from all sinful purposes and as sweet as nectar, the Lord heartily laughed and accepted his prayer with a glance laden with love. Kdy Maitreya řekl, když pán vyslechl slova stvořitele Brahmy, která neskrývala žádné hříšné úmysly a byla sladká jako nektar, srdečně se zasmál a přijal jeho modlitbu s pohledem plným lásky. The Lord who had appeared from the nostril of Brahma sprang and aimed his mace at the chin of his enemy, the Hiranyaksha demon, who was stalking fearlessly before him. Pán jenž se zjevil z Brahmovy nosní dírky, vyskočil a zamířil svůj kij na bradu nepřítele, demona Hiranyakshy, který se před ním nebojácně procházel. Struck by the demon's mace, however, the Lord's mace slipped from his hand and looked splendid as it fell down whirling. This was miraculous, for the mace was blazing wonderfully.
Po úderu démonova kyje však pánovi vypadl kyj z ruky a jak padal a přitom se točil, vypadal nádherně. Bylo to zázračné, protože jeho kyj úžasně zářil. Even though the demon had an excellent opportunity to strike his unarmed foe without obstruction, he respected the law of single combat, therefore kindling the fury of the Supreme Lord. Démon měl jedinečnou příležitost udeřit svého bezbraného nepřítele, aniž by mu v tom cokoliv bránilo, ale ctil pravidla boje. Tím však rozlítil nejvyšší osobnost božství. As the Lord's mace fell to the ground and a cry of alarm arose from the witnessing crowd of gods and rishis, the personality of Godhead acknowledged the demon's love of righteousness and therefore invoked his Sudarshan discus. Když pánův kyj upadl na zem a z přihlížejícího davu bohů a ryšťů zazněl výkřik úleky, nejvyšší pán uznal démonův smysl pro spravedlnost a přivolal svůj disk Sudarshana. As the discus began to revolve in the Lord's hand, and the Lord contended at close quarters with the chief of his Vaikuntha attendants, who had been born as Hiranyaksha, a vile son of Diti, there issued from every direction strange expressions uttered by those who were witnessing from airplanes. They had no knowledge of the Lord's reality, and they cried, "May victory attend you. Pray, dispatch him. Play no more with him." Když se disk začal točit v pánových rukách a pán se dostal do těsné blízkosti svého hlavního společníka z Vajkunty, který se narodil jako Hiranyaksha, vrhlý syn Diti, ze všech stran zazněla podivná slova svědků přihlížejících z letadel. Nevěděli nic o pánově skutečném postavení a volali: "Kéž zvítězíš, skoncuj s ním, přestaň si s ním hrát." So when the demon saw the personality of Godhead, who had eyes just like lotus petals standing in position before him, armed with a Sudarshan discus, his senses were overpowered by indignation. He began to hiss like a serpent, and he bit his lip in great resentment. Když démon viděl nejvyššího pána, jehož oči se podobaly opětním lístku lotosu, kdy před ním stojí vyzbrojený Sudarshan čakrou, jeho smysly byly zaplaveny rozhučením. Začal syčet jako had. S velikou záští si kousal do rtu. The demon who had fearful tusks stared at the personality of Godhead as through to burn him. Springing into the air, he aimed his mace at the Lord, exclaiming at the same time, "You are slain." Démon, který měl hrozivé tecáky, upíral na nejvyššího pána pohled, jako by ho chtěl spálit. Vyskočil do vzduchu a zamířil svůj kyj na pána a zvolal: "Nyní si mrtev." O saintly Vidura, while his enemy looked on, the Lord in his boar form, the enjoyer of all sacrificial offerings, playfully knocked down the mace with his left foot, even as it came upon him with the force of a tempest. Mocnostný Viduro, zatímco se na něho nepřítel díval, pán ve své podobě kance, příjemce všech obětí, levou nohou hravě srazil jeho kyj, přestože se k němu blížil silou bouře. Then the Lord said, "Take up your weapon and try again, eager as you are to conquer me." Challenged in these words, the demon aimed his mace at the Lord and once more loudly roared. Potom pán řekl: "Zvedni svou zbraň a zkus to znovu, když si nade mnou tolik přeje zvítězit." Po této výzvě démon zamířil svůj kyj na pána a ještě jednou hlasitě zařval. When the Lord saw the mace flying toward him, he stood firmly where he was and caught it with the same ease as Garuda, the king of birds, would seize a serpent. Když pán viděl kyj letící k němu, zůstal pevně stát na místě a chytil ho se stejnou lehkostí, s jakou Garuda král ptáků chytá hady.
His followers, thus frustrated, the great demon felt humiliated and was put out of countenance. He was reluctant to take back the mace when it was offered by the personality of God. Velký démon takto ztratil svoji neohroženost. Byl pokořen a vyveden z míry. Odmítl přijmout zpátky svůj kij, který mu pán nabízel. He now took a trident, which was as rapacious as a flaming fire, and hurled it against the Lord, the enjoyable sacrifice, even as one would use penance for a malevolent purpose against the holy Brahman. Vzal trojzubec zdravý jako plnoucí oheň a mlčtil ho proti pánovi, příjemci všech obětí, jako když někdo koná pokání se zlými úmysly vůči svatému Brahmanovi. Hurled by the mighty demon with all his strength, the flying trident shone brightly in the sky. The personality of God, however, tore it to pieces with his discus Sudarshan, which had a sharp-edged rim, even as Indra cut off a wing of Garuda. Letící trojzubec, který mocný démon vrhl svou veškerou silou, zářil jasně na nebi. Nejvyšší pán ho však rozbil na kousky svým diskem Sudarshana s ostrými okraji. Stejně jako Indra usekl křídlo Garudy. So the demon was enraged when his trident was cut to pieces by the discus of the personality of God, that he therefore advanced toward the Lord, roaring aloud, struck his hard fist against the Lord's broad chest, which bore the mark of Shivatsa. Then he went out of sight. Když disk osobnosti božství rozbil jeho trojzubec na kusy, démon se rozuřil, přiblížil se k pánu a s hlasitým řevem udeřil svou tvrdou pěstí do pánovy široké hrudi, která nese znak Shivatsa. Potom zmizel z dohledu. Hit in this manner by the demon of Vidura, the Lord who had appeared as the first boar did not feel the least quaking in any part of his body, and more than an elephant would when struck by a wreath of flowers. Pán, který se zjevil v podobě prvního kance, necítil po tomto démonově úderu ani sebe menší zachvění v kterékoliv části svého těla Ovidu. Stejně jako by ho necítil slov udeřený květinovou girlandou. The Lord, however, employed many conjuring tricks against the personality of Godhead, who is the Lord of Yoga Maya. At the sight of this, the people were filled with alarm and thought that the dissolution of the universe was near. Démon používal proti osobnosti božství pánu Yogamáji mnoho kouzel a čár. Když to lidé uviděli, naplnilo je to hrůzou a mysleli si, že se blíží zničení vesmíru. The fierce winds began to blow from all directions, spreading darkness occasioned by dust and hailstorms. Stones came in volleys from every corner and as if thrown by machine guns. Ze všech stran začaly vát prudké větry a šířila se temnota, působená zvířeným prachem a krupobytím. Odevšad přiletaly salvy kamenů, jako sklo letů. The luminaries in outer space disappeared due to the skies being overcast with masses of clouds, which were accompanied by lightning and thunder. The sky rained pus, hair, blood, stool, urine and bones. Vítící tělesa ve vesmíru zmizela, protože nebe bylo zatažené těžkými mraky doprovázenými hromy a blesk. Z nebe pršel hnízd, chlupy, krev, výkary, moč a kosti. O sinless Vidura, mountains discharge weapons of various kinds, and naked demonesses armed with tridents appeared with their hair hanging loose. O neřešící Viduro, hory vypouštěly různé zbraně a objevily se nahé čarodějnice s rozpuštěnými vlasy, ozbrojené trojzubci. Cruel and savage slogans were uttered by a host of ruffian yaksas and rakshasas
who all either marched on foot or rode on horses, elephants, or chariots. Mnoho surových jakšů a rákšesů, kteří byli buď pěší nebo na koních, slonech či vozech, vydávalo krutý a divoký pokřik. The Lord, the personal joy of all sacrifice, now discharged his beloved Sudarshan, which was capable of dispersing the magical forces displayed by the demon. Pán, osobní příjemce všech obětí, nyní vypustil svoji milovanou Sudaršanu, již dokázala rozptýlit čarovné síly, které démon projevil. At that very moment, a shudder suddenly ran through the heart of Diti, the mother of Hiranyaksha. She recalled the words of her husband Kashyapa, and blood flowed from her breast. Právě v tu chvíli se náhle srdce Diti, matky Hiranyakshy, zachvělo. Připomněla si slova svého manžela Kashyapy a z prsou jí vytékala krev. When the demon saw his magic forces dispelled, he once again came into the presence of the personality of God, Keshav, and full of rage tried to embrace him with his arms to crush him. But to his great amazement, he found the Lord standing outside the circle of his arms. Když démon viděl, že jeho čarovné síly byly rozptýleny, vrátil se znovu před osmost božství Kéšovu a plný hněvu se ho pokusil sevřít svými pažemi, aby ho rozmáčkl. Ke svému velkému úžasu však zjistil, že pán stojí mimo jeho sevření. The demon now began to strike the Lord with his hard fists, but Lord Ardoxio slapped him in the root of the ear, even as Indra, the Lord of the Maruts, hit the demon Vrita. Nyní démon začal pána být svými tvrdými pěstmi, ale pán Adhoksha mu dal políček za ucho, jako když Indra, pán Marutu, udeřil démona Vritu. Thou struck indifferently by the Lord, the conqueror of all the demons' body began to wheel. His eyeballs bulged out of their sockets, his arms and legs broken, and the hair on his head scattered. He fell down dead, like a gigantic tree uprooted by the wind. I když pán přemožitel všech neudeřil démona nějak zvlášť silně, jeho tělo se zapotácelo. Oči mu vylezly z rukou, polámaly se mu ruce a nohy a vypadaly mu všechny vlasy. Padl mrtev na zem jako obrovský strom, vyvrácený větrem. Aja, Brahma, and others arrived on the spot to see the fearfully tusked demon lying on the ground, biting his lip. The glow of his face was yet unfaded, and Brahma admiringly said, "Oh, who could meet such a blessed death?" Aja, Brahma a další dospěli na místo souboje, kde viděli démona s hrozivými zuby ležet na zemi se zkousnutým rtem. Lesk jeho tváře ještě nevybledl. A Brahma řekl s obdivem: "O, kdo může mít takovou požehnanou smrt?" So that is a disappearance of Hiranyaksha. Tak to byl odchod Hiranyakši. So thank you very much. Děkuji vám moc. Shiva Devki, Srila Prabhupada ki.